Já jsem Šedran a vítejte u 13. epizody ze série Warcraft 3 Reign of Chaos. V poslední epizodě jsme tady jeli kampaň za orky a dostali jsme se teda k tomu, že jsme společně s Trulem a našli jednoho z velitelů klanu, Gromaše Elskýma, který se teda naštval na lidi a vymátili jsme v podstatě s ním společně 4 tábory. A potom se na něj Troll teda za to naštval a tak nějak ho vyloučil z oddílu, který bude v aktivní akci a poslal ho kácet lesů. Tak a on teda se naštval na lesy a skácel je a teďkon teda se dostáváme do takové situace, že asi z toho elfu nebudu moc nadšený, že jsme jim tak nějak vykáceli les, takže se podíváme teda tady na Manorotovu krev. Manorotova krev, později ten týž večer, nedaleko scenáriových měsíčních mítin. Co pak se tam asi děje? Ašenvaldský les. I po 10 000 letech bych tohle prokleté místo poznal. Tohle údolí patří našemu odvěkému nepříteli, polobohu z řad temných elfů, Senáriovi. Ano, Lord Archimund žádá, aby byl Senarius odstraněn ještě předtím, než zahájíme invazi do Kalimdoru. Rád bych dostal příležitost znovu se s ním střetnout v boji, jenže on je mazaný jak liška a na bojišti se objevuje jen zřídka. Jakkoliv to zní osudově, tví rozmílí orkové tyto lesy nedávno vyplenili a podnítili tak jeho hněv. Lord Archimond, stejně jako já, věří, že orkové jsou schopní Senária pro nás zabít. Proti Senáriovi mají jen malou šanci. Pokud si dobře vzpomínám, jeho síla byla vždy značná. To ano, ale tvá je také. Platí krvavá smlouva, kterou si podepsal s orky před mnoha lety a v níž se ti podvolili. Stačí jim dodat energii. Co radíte, pane Gesu? Vlej svou hořící krev do tohoto jezera. Jeho vůně pak přiláká orky. A ti, jakmile znovu okusí tvou krev, budou k nezastavení. OK, kapitola 6. Pátá. Lovec stínu na druhý den ráno v stínných lesích a Šenvale. No je, pořádně vykácen. A pořád to beru krumpáčem. Kdo se opovažuje poskvrnit tuto prastarou zemi? Kdo budí hněv Senária a temných elfů? Ten les ožívá. Útočí na nás. Nech tě vypukne bitva. OK, evidentně se nám si to asi nechá líbit. A napadne naše město. No, tady nějaký jednotky.
Tak prokoukneme. Já slyším pár frajerů, možná, že bychom to mohli stáhnout za řeku. Ubozí splozenci démonů! Všichni zemřete! Okej, okay, okej. Okay. Dobrá tedy, dobrá. Těžký náběh. O, útok zlo. Co to? Je napadeno. To jsou věci. Každopádně teda, my se dostáváme k tomu, že jsme právě naštvali jednoho z nejsilnějších polobohů, který žije... Musíme se stáhnout na protější předřeky. Který žije v Azerotu. Už jsme se stáhli. Jo, jenom dvě jednotky. Jo, mimo vaši těch 15 000 dřeva z poslední mise. Dobrý. A už tam budou vlastně základ. Wow. Chiméra tu. Tak to je dost dobrá jednotka. Ok, druhý náš tábor PV dostal za vyučenou. A vypadá to, že teď budou točit na nás. Jo, skoro to tak vypadá. Jsou nastartovaný úplně. A? Možná, že ne. Neomezený množství dřeva. OK, tak jo. Ale se jsou zpátky. Teď, bojovníci, vyšeňte ta zvířata do divočiny. Budu vás sledovat z lesa. Jo, už jdou na nás. A vlastně ne, naopak, jdem na ně. Jsme nějaký užitečný kouzla, se říct nedá, teda na těch šamanech. Stáváme těžce tady. Tak jo, dostali jsme těžký kapec, asi docela dobrý teď začít stavit nějakou obranu. Mohla by být klíčem ke zničení scenária. No ok, vypadá to, že obrana funguje. Tak jo, já jsem teď teda tady postavil hromadu věží a ještě se teda budou stavět a ještě se teda budou rozhodně rozšiřovat. A vypadá to teda, že nepřítel teď má tři tábory. A vypadá to teda, že na mě budou posílat jenom takové ty skupinky, a který snad všichni budou zničeni tady těma věžba, tady jsem jenom ještě takhle nahoru před to. A to by snad mohlo stačit jako taková obrana. A teď bychom se teda mohli soustředit na útok. A já to vidím tak asi, je starý dobrý žumpu, je to snad zajistí. A co by mě zajímaly nový kouzla u šamanů a tady těch čarodějnických léčitelů. Takže jich zkusím pár vyrobit. Tak a mezi tím, co se teda budou dělat. A tady už je věží dost. Tady to upravit nemůžu. Tady se dělaj. Okej, okay, okej. Okay. Který se borče. Okej, okay, tak jo. Tak a když už jsme v tom, tak já bych mohl možná tady říct pár informací v podstatě, proti komu vlastně bojujeme. Tak jednak mám to hotové. Za nama stojí teda a tady jsem se máme teda dostat. Za nama stojí Manoro, který chce, aby jsme teda zničili další překážku hořící legie, což je teda Scenarius, který s nima kdysi dávno bojoval a který teda tím způsobil nemalý problém, protože většinou dával dohromady teda polobohy, kteří teda mu potom pomáhali v boji proti tady té hořící legii a celkem to zabíral, celkem je zpomalil, i když ještě pořád nevyhrávali, ale nadělali jim celkem hodně problémů. A oni si to určitě pamatují, určitě na to nezapomněli a určitě se mu budou nějak chtít pomstit, takže ho budou chtít odstranit teď co nejdřív, aniž by v podstatě on dal dohromady zase podobnou sílu jako předtím. A on si toho teda vědom, i když na nás teda na Blind teďkon útočí a posílá do nás vlastně v podstatě tady
jenom tak narychlo sestavenou skupinku elfů, což je asi podmíněný tím, že jsme právě vykázali asi tak třetinu naše role, takže asi celkem dobrý pro nás, možná že ne. Každopádně, a co je scenarius, tak v podstatě to je, jak už jsem říkal, jeden z nejsilnějších polobohů Azerotu. Je to syn Elune a Malorného, což je velký epický bílej jelen. A Elune v podstatě je bohyně měsíce. A tady ty dva dohromady, tak to nějak dali dohromady a tady měli syna. Brána furt funguje. A jak to sundá stroma? Ty krása, absolutně bez šance. Ok, obrana funguje, je to dobrý. Tak a tady ty dva teda, oni nějak extra asi nebyli na tom vychovávání, takže Senarius nakonec teda vychovávala Jesera, což je jeden teda z dračích aspektů, a která má blízko k emeraldovému snu, a tak ho teda naučila, jak tam vstoupit a jak získávat některé takové energie z toho snu a jak se v podstatě spojovat s přírodou. A tomu teda pomohlo vytvořit takovou organizaci, která potom teda vznikla, což jsou druidi. A čistě náhodou on založil teda skupinu druidů a vytvořil teda, ty můžeš upravovat tam tu věc, kámoš. A vytvořil teda prvního druida, což byl Malfurion. A popravdě měl snahu to naučit i Illidana, jenomže ten tak nějak extra to kašlal, flákal to a tak nějak se to nenaučil. Radši měl takovou tu standardní magii, co používali elfové tehdy. A to jsou teda takový začátky. A potom teda a Senarius měl celkem dost času. A vzhledem k tomu, že je celkem docela dost spřízněný s přírodou, a tak taky dal docela zabrat svým potomkům a vytvořil teda úplně, že já budu potřebovat katapult. A vytvořil takovou novou organizaci, nebo respektive takový potomstvo jeho, což jsou teda driády a potom strážci přírody. A tady ty dvě skupiny jsou čistě jeho pokolení a možná, že má taky nějaký vztahy s kentaurama. Ale to jsou jenom domněnky, je to možný, možná že ne, kdo ví, třeba jsou to jenom drby. Každopádně tady ty dva, dejme tomu tady ty dvě pokolení jeho teda, tak jsou celkem jasně znát v přírodě, protože celkem jí pomáhají a vytváří a vytvořili se jich mnoho a mnoho za ty tisíce let. Jeden příklad takových driád tak je přímo tady. Jep. Úplně jasná, napůl takovej jele, napůl elf. Driáda. Uje. Tak jo, my teda tady máme už taky prosekaný lesy, takže čas se vydat do nějakých sesnaců, který tady čistě nahoru do nás čekají, který dostanou kapec jako každý den. Tak a když už jsem se teda tak nějak zmínil o tom scénáriovi, tak bych se taky mohl zmínit o tom, kdo v podstatě stojí tam proti němu, což jsme teda my. Ale vesměs my pracujeme, co bych si koupil tohle, co bych to použil, co bych si koupil ještě jeden, co bych ho použil zrovna taky. Tak na to koukám, ok, paráda. Tak, paráda. A my teda pracujeme pro Manorota, již to tak nějak extra nevíme, ale on se teď tady... A, Shaman dorazil, super. To je, krve žíznivost, paráda. A on teda nám tady nechal, co tohle? Tak tohle proti magii nám tady nechal, ok. Takže bych mohl použít ten, co mu se bude vzít tady ten druhý. No. Ok. Já tam toho lektor obnovil, ups. Naše město je napadeno. Naše město to pořád zvládá? Jop, naše město to má těžce v paži. Ok. Tak, mě už přišel i doktor. Akorát, že nemám maru na to, aby léčil. He, dobrý doktor teda. No je, útoční drápy, super. Tak a tady ten Manorot teda, tak a je tak nějak zakladatel zelených orků. Je to démon, který teda slouží Archimondovi. A je to jeden z taky celkem docela agilních démonů, protože on se na to nezdá, protože je celkem velký a tlustý. Ale pohybuje se celkem docela v pohodě. Co bych už jak tohle, dal si tady ten omlet léčení. Zmážím to.
Okej, okay, wow, 300 život, okej, okay, to je dost dobrý. Tak jo, jdem dál. A kromě toho teda, že to je sám o sobě docela dobrý bojovník, tak... Oh je, velký kojo. Tak, on taky teda založil tady tu rasu a on zorganizoval první útok do Azerotu. A mám takový pocit, že ho sice neved, protože ho ved, myslím, že Doomhammer, protože Red Blackhand na to neměl jako nějak, tak nějak spůcoval a ujmul se vedení sám. A Manorok teda akorát dodával orkům, co se týkalo jejich zběsilosti, a to jim teda pomohlo celkem rapidně dobít docela značnou část Azerotu, nebo respektive aspoň jedné jeho části. A co vyhodíme? Silek tvar. Za orb ohně. Uje. To Arthas ho zahodil, ne? To je od těch trpaslíků, mám takový pocit z první mise. Tak, a když už teda mluvím o tom dobíjení Azerotu, tak bych možná mohl se zmínit o tom, že oni se dostali až do Stormwindu. Ten dobili. Dostali se k hlavnímu městu trpaslíku Ironforge. To nedobili, ale celkem dlouho ho obléhali a dostali se celkem vysoko na sever až do hlavnímu městu Lordaeronu. A tady si nechám jenom tady toho frajera a pojedeme dál bez něj. A to teda potom Gul'dan zradil právě náčelníka Hordy a díky tomu teda prohráli, ale jinak teda myslím, že měli celkem docela nedopadnou strategii, protože se dostali celkem daleko. Temná energie, kterou jsem cítila, vychází z tohoto jezera. Hloupí orkové, planoucí mistři nás pověřili úkolem chránit tuto studnu. Vy nejste hodně napájet se z těchto temných vod. Nevím, co jsi a někomu sloužíš. Je to mrtvola, které jsme zabili. Okej, jak jo. Jsme tady. Krev Malorota, ten prsten ochrany si vezmu za tady tu kouli. Po ukázce. Studna vyzařuje značnou sílu. Já ale cítím, jak se nad ní vznáší zápach kletby démonů. Já se cítím prokletý už teď. Jestli se musím napít z těchto vod, abych porazil Senária. To je proti všemu, co nás velitel učil. Nemůžeme dopustit, aby nás znovu ovládla zběsilost. Ne, bojovníku. My se musíme této příležitosti chopit jako nikdy dříve. Musíme se stát zdrojem ničení, jakým jsme si přáli být. Ano. Opět cítím tu sílu. Přistupte, mý bojovníci. Napijte se z temných vod a budete znovu zrozeni. Ne, okej. To bylo rychlý. Rada. Mě to můžu zahodit. O cokoliv si řeknete. Ne, okej. Mimochodem, Bandurtova krev je zelená, takže... Nemohu. Déle čekat. Nevím, čeho se to napili. Zvážím to. Dobrý humor. Každopádně... Konečně. Nám zase zuřivost teda koluje teď krví, všichni jsou červení, všichni jsou nadupaní, všichni mají větší útok a taky máme možnost konečně zabít scenária, protože kdybych tady tu část questu neudělal, tak mám takový pocit, že je nesmrtelný. A nicméně bereme tady toho borce, který se tady napájí z tady toho a v životě tam nebyl, ale červený i tak. A jedna taková informace, o který bych se mohl zmínit, když už jsme v tom. Ty bytosti nás drží pod značným tlakem a jejich polobůh stále slídí po lese. Dá se vůbec porazit. Slabomyslný zbabělče. Nic není tak neviditelné. Dokud jsme naživu, musíme usilovat o scenáriovu smrt. No je. A o čem jsem se to chtěl zmínit? O tom, že já už teďko nemám šamany ve skupině. Jo, to je ono. Já teďko už mám jenom varloky. A to je z toho teda, že duchové, který propůjčují sílu šamanům, tak v okamžiku, kdy
se napijou démoni krve, tak nějak extra už s nimi nechtějí mluvit. Takže přicházejí na sílu Warlocku a to teda znamená, že ztrácejí sice svoji sílu, ale zase na druhou získávají celkem novou. A my máme docela dobrý kouzlo, ohnivý blesk. Nemohu déle čekat. Ano? Ty krásu, zmotený peor má útok zlo. To je zajímavý. Útok zlo, trolové se ničeho nenapili, útok zlo, útok zlo. Okej, okej. Jako kdyby teď byli všichni na steroidech. Tak jo, máme tři katapulty. Celkem standardní oddíl. Jdeme do nich. Nebo oni jdou na nás, okej. A už nám zničili první věž, tyjo. Dobrý úspěch. Ještě tak 20 hodin a možná, že by zničili celý tábor. Tak jo. Tak, hurá do nich. Třeba vyprovokujeme scenária, aby do nás vyběh. Okej, zatím žádný scenárius. Už celkem tady nakládáme stromů. Je. A je po něm. A tady ten strom pracuje? Ne, okej. Okay. Jo, celkem pohodě jsme je dali, tyjo. Bez ztráty nikdo neumřel. To šlo dobře, to šlo dobře. Okej, okej. Mě celkem zajímá, jestli se scénář ukáže teďko, nebo až zmlátíme všechny základny. Na, tady už přiběhá někdo. Scenarius, okej, okej. To je ten správný oddíl. Kdo se opovažuje poskvrnit tuto prastarou zemi? Kdo budí hněv scenária a temný helů? Nech tě vypukne bitva. Tady to zastunujeme. Bum. O je. Teď mý bojovníci. Vyžeňte ta zvířata do divočiny. Budu vás sledovat z lesa. A teď Gromaši hleskýme. Rozsekej ho. A katapulty do něj. A teď mý bojovníci. Vyžeňte ta zvířata do divočiny. Že jsme mohli napupovat Groma. Z lesa. Jo, teď on dává celkem to rychle. Vásání bitvy nevyhrává, idiote. A my oba víme, že vychloubání je to jediné, co ještě máš. Nějaký ukecelý borec. Samotné chvástání bitvy nevyhrává, idiote. A my oba víme, že vychloubání je to jediné, co je... Polobůh je mrtvý. Jo! Já nemám jenom vychloubání, já mám taky tři katapulty. Uje. Tak jo? Polobůh je mrtvý. Buď pozdravé, Gromaš. Norote, to nemůže být. Jsem tu, abych tebe a tvé bratry přivedl zpět do rodiny. Přestože orkové minule v práci pro plamenou legii neuspěli, budete nám nyní sloužit znovu. Ne, jsme svobodní. Loupá mrzka. Já jsem zuřivost ve tvém srdci. Já jsem divokost tvých myšlenek. Já jediný ti pozvím sílu, abys zanesl chaos do tohoto světa. A za nekonečnou prázdnotu však uvidíš. Okej. Manoro, ty zpátky? A bere si všechno, co bylo jeho. OK, tak jo, to bychom teda měli zabitýho scenária a celkem v podstatě docela dobře dobitý Ashenwall a myslím, že na další kapitolu 6. i z Valvivere se podíváme až v další epizodě, takže to bude všechno pro tady epizodu. Děkuji, že jste se na ně podívali a naschledanou.